Klasický model je taký, že ja neviem, zmena pohovoru v práci, hej, jeden je vedoucí, druhý je nejaký, čo sa zajíma o práci, ale poďme si myslieť hoci čo iné. Čiže co by mohli byť Michal spoločne s Ondrom? Vy ste tu nejaký... Nebojte, môžete kričať, fakt pôjde. Ako? Zubaš a pacient. Zubaš možno nie je zlé. A že by sme dali zubaš a pacient? Však možno tam príde k niečomu. Dali sme to náhodou? Ja mám pocit, že sme to dělali. Áno? Tak... To jsme dělali taky. Mohli bychom jít být dva chlapy. Mohli? No. Ako? Robot. To tě baví, protože máš celý život před sebou. Samozřejmě vykastrovat. OK. OK, čiže... Na hřbitově dva chlapy. Na hřbitově dva chlapy. Stačí? OK. No, určitě. Čiže máme... Takhle hrou. Asi sa náhodou stretnú, alebo ako to je. Na kanále samozrejme, každopádne, keď bude lhať Michal alebo Ondra, to sa dozvie vtedy, keď Igor zazvoní. Ako náhle Igor zazvoní, to znamená, že jeden z nich dvoch lže. To je celý princíp hry, ale pozor, musí sa aj poopraviť. Zvláštní dvaja chlapí teda. Michal, tej tu je poznámka pre tým, že mohli by sme byť chlapí celé rok. OK, nech sa páči, začína sa detektor lží, kde treba počúvať aj zvonenie, lebo to veľa znamená, začíname teď. Dobrý. Taky jste přišel položit kytičku. Ano. Já tady mám bývalou paní. Jak vidíte, tak ne. Poslouchej, že všechno nepřijdu položit. Ne, je to moje bývalá paní. My jsme spolu žili krásných 56, 57, 58. To je moje paní. My jsme spolu žili 13 let. 58. Ne, tak je to přece jenom moje paní. My jsme spolu žili 8 let. Aha, takže jsem vyhrál. Ale hrozně nám to klapalo. Samozřejmě byly mráčky, jak se říká, občas, ale jinak ten život s ní byl krásný. No, jako musím říct, často mě trochu pozlobila. Co bych ti nosil kytku, ty krávo? Si tam chodíte tak posedět na hrobeček. Já si sednu na bože. Já mám hrobeček tady vedle hned. Jo. No, taky. Taky, paní? Taky. Jak se jmenovala vaše paní? Zdenka. To je krásný jméno. To je takový poměrně běžný jméno. To je takový... Člověk by řekl, kdo to vymyslel takový. Bylo v kalendáři. Tak rodiče asi chtěli, aby měla hezký život. Tak... No, ona neměla rodiče, moje žena. Neměla. Ona měla jenom matku. A tatínek, co pak se stalo s jejím tatínkem? No, zemřel v Himalájích. V Tatrách. Ušel z Kolína tou rovinou. Pozbyl se
si hlavu a umře. Už tady není. A já ho neznám. No jo, no, tak to je. Vy jste měl tchána a tchýni? Nebo máte? Já mám pořád, no. No, tak teď dobře. Oni Boženku přežili, Taky dobře. ale my se scházíme pořád. Já je občas potkám, tak si popovídáme moc. Tak se profackujeme. Oni žijí kde? Oni žijí v Kopidlně. Tak to je zajímavá shoda náhod. Jak to, vy jste také z Kopidlna? Ne, můj otec je z Kopidlna. Můj otec je z jedné vesničky poblíž Kopidlna. Je Kopidlno. Proč mluvím o Kopidlně? No, protože původně z něj byl váš otec, ale teď odjel poměrně dost za Kopidlna. On vlastně jenom měl kolem Kopidlna. Co vaše paní? Na co? Na co? No, tak to byla taková smutná událost. To byla taková, jak se říká, jako tragikomická příhoda. No, no, nevím, jestli by se to měla říkat tady na tom hřbitově. To já tady ani nebudu říkat. Já to tady řeknu jako vždycky to. Já sem přijdu a vybalím tady ten příběh a pak jdu zase domů, no, protože ona jednou to byla na zájezdě v Bulharsku. A klidně můžete já tu. Nikomu to neřekne. Tak to je píče v Bulharsku! Ale že zabili ho v Himalaji, to je jaká halúza. Raz, dva, raz, dva. Raz, dva, raz, Tři, dva. čtyři. Já jsem si nechal kravatku. OK,